Takhle to vypadá u nás v Jirkově u Horníka. Normálně padají kroupy, to je přehnaný. To je přehnaný. Rozbije to auta, ale je to přehnaný. Hustý. Ty vole. A ještě si takhle někdo projíždí, to je taky přehnaný. Zákazu. Hustý. Ještě víc. A kroupy jak padají. Tak to jo. Je přehnaný. Hezký. Kroupy s deštěm. Pro Jirkov budu na Primě, standard.